Jednou z nich bylo to, že je mu teprve 14 let a proto auto nemohl řídit. Policisté ale dobře věděli, že si 18-letý šofér přesedl na zadní sedadlo. Nejspíš, aby je zmátl. Já už ale víc neprozradím, jaké další výmluvy použil a proč vlastně ujížděl, se dozvíte už za chvíli v Krimi. Sobotní Krimi zprávy jsou připravené. Dnes vás u jejich sledování vítá Eva Jarkovská. Pěkný večer. Tragická nehoda se ráno stala v Meziboří u Litvínova. Srazily se tam auto a linkový autobus. Na místě zasahovaly všechny záchranné složky. Při nehodě zemřeli dva lidé. Co se stalo, zjišťoval reportér Kristián Šujan. A teď Krimi příběh se šťastným koncem. Jak už víte z naší reportáže, před několika týdny se ztratil invalidní vozík nemocnému seniorovi z Lysé nad Labem. Reportáž u vás probudila velký zájem a právě díky tipům od vás, našich diváků, přišli policisté na správnou stopu. Jen pár hodin po odvysílání se podařilo vozík vypátrat i se zlodějem. Ten ho měl v plánu prodat. Několik desítek minut bojovali záchranáři o život ženy, která se topila v Jablonecké přehradě. Vrtulník přistával přímo na pláži. Právě tam lékaři ženu oživovali. To se jim také podařilo a starší pacientku přepravili na ARO do nemocnice. Podle policistů se 81-letá žena koupala v přehradě se svou sestrou. Z ničeho nic se jí udělalo špatně. Právě policisté záchranářům s oživováním pomáhali. Teď se podíváme na Náchodsko. Policisté tam po honičce chytili 18-letého šoféra, který nemá řidičák, ale za to má vysloveno už několik zákazů řízení. Policistům navíc tvrdil, že je mu 14 let. Přes 600 podvedených lidí to mají na svědomí kyberpodvodníci. Už jsme vám o nich v Krimi zprávách říkali. Lidé obrali o desítky tisíc korun. A čím více mají obětí, tím jsou drzejší. Po podvedených ženách totiž chtějí fotky genitálií. Čas vyměřený Krimi zprávám právě vypršel. Už za chvíli nás tady ve studiu vystřídá Showtime. Já vám přeji příjemný večer.